Takže to je další videa a dneska to tady už shortu. A mám tady pro vás jeden takový úkol. Každému, kdo použije tohle audio, tak mu osobně mu napíšu komentář a dám mu odběr a like na to video, které vyjde. Může to být jakékoliv video, ale musí to být tenhle ten zvuk. Klidně i zkrácený, ale musí to být použitý. Musí tam být aspoň část jeho. Musí minimálně 10 sekund. Musí ho tam být. A nebo celý. No a takže to je moje challenge pro vás. Vím, že tohle video moc neuvidí nikdo, ale doufám, že to uvidíte. A čaute lidi. Že totiž nejsem slavný, takže to skoro nikdo nevidí. Ale vážně dám každému odběr, like, koment, můžete like, odběr, koment a můžete mi klidně, a ten koment nebude jeden napíšu a pak ctrl, ale budu ho normálně psát od srdce nový, prostě. Takže tak, a můžete klidně sem dát odběr, like, a můžete sem klidně hodit ten komentář. Takže čau lidi. A na každý komentář, který bude i tady, tak mu odepíšu.